Tak, přišel jsem teda ze školy dneska a co to tu máme? Euro 2024. A jsou to karty, ne samolepky, OK. No tak, co jiného bych si nemohl dělat, než si udělat úplně, že jo? Tak, já teda doufám, že to je vidět. No, asi jo. Tak já otevřu první balík. Nikdy jsem teda neotevíral to, takže nevím, jako jestli tam si dělají nějaké jako řetíčky. A tady. Já už máme něco na začátku. OK. Takže to vidíte? Nevidíte takhle? Už byste to měli vidět. Dobrý, takže je tady Vanja Drkušič, hero je tady Tchouaméni, OK, tak to je jako hezká karta. Pak je tady kapitánská edice Virgil van Dijk. Nice. Hezká karta, potom je tady zase kapitán Leonardo Bonucci, tady je nějak do hodně těch speciálních. Ok, doufám, že jednou z těch tří balíčků bude nějaký Čech. Jako další tady máme junior Adamu. Ok, pak Mateo Kovačič. Yes, Kuchta! OK, takže Kuchtis tady je. Kuchta, nice. A potom je tady Thilo Kehrer, OK. Tak tady jako z tohohle balíčku, asi jsem teda nejradši za tady toho Kuchtu. Ale vždycky z každého balíčku vybereme jednu, která jako je nejlepší z toho balíčku. Takže za mě tady určitě Kuchta z tohohle balíku. To jako, jakmile je tam Čech, tak jako to už je jasný rovno. Tak, jdem na druhý balíček. Si hnedko otevřem. Tak, teda za Kuchtu jsem dost rád. Máme ho tady a jdeme si otevřít teda další balíček. Zase je tady nějaký Slovinec na začátku, no i na mě vykouknul. Jmenuje se Sandy Lovrič, ok. Další je tady nějaký Dan Pierre Emile Hojberg. Dobré, tak zajímavé. Jako další, tady máme už něco. Dominik Soboslaj. Nice. Soboslaj, OK. Kapitán, kapitánská verze Soboslaj. Nebo verze, prostě kapitán. Marko Arnautovič. Jo. Golden Goal Scholar. Leco. Yes, tady je Andres Iniesta Legend. I s podpisem. Ok, tak tady ta karta je teda libová. To jo. Leonardo Spinazzola. Lewis Ferguson. A jako poslední Callum Styles, OK, tak toho mám dokonce tady jako na samolepce. A tak tady z toho balíčku je nejlepší určitě tady ten Andres Iniesta i s podpisem, jo? To je jasný, tak koukejte se, jak je to, jak se to takhle bliští. Mega hezká karta. Jo, jak tady, to je také hezká, ten Golden Ghost Color, ale jako nejlepší, tak to je určitě ten Iniesta. Jak samozřejmě všechny ty karty jsou jako mega hezký, dali si s tím prostě mega práci, jo. Jdeme na poslední balíček. Jakoby v každém je 8, to znamená, že dohromady jich je 24 z těch tří balíčků. A že jako, dobrý, tak. Tady už jsem si zase myslel, že to je Slovinec, ale je to Srb. Saša Lukič, to mi něco říká, má něco to jméno, nevím, jako, kde jsem to mohl slyšet, ale kaj. Fikayo Tomori, toho nejspíš taky asi znám, jo, Tomori.
Io su Fofana, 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 nice. Trojúčina Karoši. Alvaro Morata, kapitán, ok. Hero, zase nějaký Srb. Seliger, jo, to je ten. Sergej Milinkovič Savič, ok. Hezká karta, Hero. A tady už je Romelu Lukaku, Golden Goals Color. O, ta karta je fakt hezká. Taulan, Seferi a Caglar. Soyuncu. Dobře, tak tady si myslím, že nejlepší bude ten Lukaku. Jo, Golden Goals Color. Takže jako tohle, a nebo jako ten Savič, ale spíš asi jako lepší ten Lukaku. Jo, napište schválně, jaká karta se vám líbí více, ten Lukaku. A máme tady teda ty tři za mě nejlepší karty, nebo nejlepší hráče. Tady Kuchta z prvního balíčku, z druhého balíčku Legend Iniesta, jo. A ze třetího balíčku Golden Goals Color. Právě tady Leonu Lukaku, takže tohle jsou ty tři nejlepší za mě karty. Jinak samozřejmě všechny ty karty jsou dobrý, hezký, jo, jako, tak se mi to líbí. Myslím si, že jako se s tím dali víc práce možná než s těma Pokémon kartama, že jako je to takový hezčí a hůř se to ohejbá. Je to prostě takový, je to, mám pocit, že jako přijde mi víc propracovaný, jo. Tak. Jinak tady je jedna stejná karta, jak je ten Lukaku, akorát je, že to je kapitán. Jako podobná. No dobrý. Takže to by teda byla To by teda byl můj první opening tady těch karet. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Dejte i odběr. Jo. A uvidíme se zase u dalšího videa. Takže zatím čus. On tě vidí.